kilometrů severně od Londýna, nedaleko Leedsu, kde se podruhé v historii rozhodne o titulu mistra světa. Poprvé to bylo v roce 1985 a postál na stupni nejvyšším Erik Gundersen. Takže koho uvidíme v té první jízdě od vnitřní dráhy? Hans Nielsen, Dánsko, obhájce titulu. Vedle něj Armando Castagna, Itálie. Dále s trojkou pojede Zoltán Adorjan, Maďarsko, černý kůň tohoto závodu. A čtyřka domácí Martin Dagard, tedy Velká Británie. Ano, tady se podívejme na jednotlivé účastníky. Řekněme si, že zcela nejvýhodnější postavení má na dráze v Bradfordu bezesporu v této chvíli Hans Nielsen, který bude stát v té první startovací dráze. Ta jednička a dvojka jsou nejvýhodnější, protože dráha je dosti značně klopená, zejména v té zatáčce před cílem. Tam se ještě podíváme během jízdy. Tady je právě obhájce titulu Hans Nielsen, který je podle mínění všech odborníků zcela jasným favoritem dnešního závodu, no ale za ním už je potom pole vyrovnané, vždyť v tréninku Nielsen poměrně jasně královal, ale ti další měli časy v rozmezí 3 sekund. Ještě poslední nervozita v tom bílém dresu, tedy v bílé kombinéze, maďarský závodník Zoltán Adorjan, který vyhrál u nás kontinentální semifinále v Žarnovici, potom už jel v Nordenu při finále kontinentu na jistotu, rozjížděl se s Castagnou o druhé místo, prohrál, ale nakonec byl Castagna diskvalifikován v této dodatkové jízdě, protože měl špatný tlumič výfuku a tak Zoltán Adorjan skončil na pozici druhé. To jsme se ani pořádně nedozvěděli, neboť naše sdělovací prostředky oznámili na druhé pozici Castagnu. Ale teď je ještě připraveno k té první jízdě. A Nielsen suverénně do čela. Castagna druhý, Adorjan až na pozici čtvrté, ale teď Dagard se dostává na druhou pozici a tam upadl Armando Castagna, takže už pouze 3 závodníci, Castagna vstává a vše bude zřejmě v pořádku. První kolo Nielsen, druhý Dagard, třetí Adorjan a Armando Castagna už odtlačil motocykl do hřiště, je nezraněn. Vše dopadlo pro italského závodníka dobře. A dánský král ploché dráhy Hans Nielsen suverénně do čela. A teď jede právě do té zatáčky, která připomíná cyklistický velodrom. Tak to není příliš vidět, ale rozdíl mezi vnitřkem a vnížkem je zhruba 160 cm. Blíží se cíl první jízdy. Vše podle očekávání. Hans Nielsen zvítězí, ano. Druhý Martin Dagard a třetí Zoltán Adorjan. Připisujeme první body, Nielsen 3, Dagard 2, Adorjan 1 a Armando Castagna upadl, je tedy bez bodu. Řekněme si, že Hans Nielsen skončil letos v dánském finále na druhém místě, ve skandinávském potom skončil 6. a v interkontinentálním ve Fjellstadu obsadil pozici 3. Z ní tedy postupoval sem do Bradfordu. Armando Castagna, který upadl, postoupil z Nordenu, jak už jsem říkal, po rozjezdu. Tady se podívejme na opakovanou první jízdu. Tam je ten pád italského závodníka, který v Nordenu si tedy rozjížděl o druhou pozici. U nás v Žarnovici v semifinále skončil 3. Martin Dagard, který obsadil pozici druhou v této jízdě, postupoval z interkontinentálního finále jako 9. z mezioceánského, předtím 5. a ve finále Commonwealthu z Dánska. Ten si zlomil ruku. Tady je právě Armando Castagna v detailním záběru, který v té první jízdě upadl. Pedersen podle poslední verze si zlomil ruku při běžném posilování při cvičení kliků, takže tento v současné době druhý jezdec podle britské ligy, podle hodnocení average, zde v Bradfordu startovat nemůže, no a nahradil ho Gustafsson, kterého rovněž uvidíme. A tady je Roman Matoušek. Postup 3
našich závodníků lze hodnotit jako dosti značný úspěch, vždyť z historického hlediska se nám to příliš často nepodařilo. V 80. v Göteborgu byl Trimmel, Štancl a Ondrašík, v 84. rovněž v Göteborgu Ondrašík, Štancl a Václav Werner, no a v 78. ve Wembley Jan Werner, Štancl a Ondrašík. Takže po čtvrté v historii 3 naši závodníci ve světovém finále. Uvidíme, co to bude platné. Takže ještě jednou si zopakujeme před startem druhé jízdy. Od vnitřku 5 Roman Matoušek, 7 Ronnie Cory, 6 Todd Wilcher, 8 Rick Miller. Tady Roman Matoušek v záběru, ano. Dráhu z Bradfordu zná, startoval tady z našich závodníků pochopitelně nejčastěji. Před závodem si na nic nestěžoval, říkal, že je v dobré kondici. No, poprvé dnes večer budeme držet palce. A nemusíme snad připomínat, jak důležité bude právě v této jízdě pořadí Romana Matouška, protože psychika ve světovém finále ta hraje velkou roli. Ano, Roman ještě hledá optimální pozici pro svůj stroj GM. Na této značce startuje i Antonín Kasper. Zdeněk Tesař je spolu se Zoltánem Adorjanem jediným vyznavačem jali. Obrovský úpadek tohoto našeho stroje. Nejen na ploché dráze. Vše je připraveno. Matoušek neodjel nejlépe, je v tuto chvíli až třetí, dokonce čtvrtý. Na první pozici se dostal Rick Miller a Matoušek dosti značně ztrácí. Průjezd prvním kolem Wilcher, Miller. Wilcher, Miller, Cory, Matoušek čtvrtý. Takže trochu nám tato jízda zatím bere optimismus. Roman, do kterého jsme vkládali největší naděje vzhledem ke zkušenostem na britské lize, teď útočí na třetí pozici, zatím se mu to nepodařilo až teď, ano, je třetí. Dostal se před Ronnieho Coryho. Poslední kolo. Todd Wilcher první. Druhý Rick Miller. Třetí Matoušek a čtvrtý Cory. Obrovský jás od diváků. Wilcher tady má své příznice, vítězí. Druhý Rick Miller. Třetí Matoušek. Čtvrtý Ronnie Cory. Sledujete mladého australského závodníka Todda Wilchera, který letos zajel už výborně v soutěži družstev. V B skupině, kdy dělal nejvíce bodů ve 2 závodech, potom chyběl v australském dresu ve skupině A, no a hned to bylo znát. Teď vítězí. Tam v červené kombinéze tlačil motocykl Jiří Jirout, náš mechanik, no a šestka, australský závodník Todd Wilcher. Opakovaný start, tam Roman zůstal viset, jak se říká, nepodařilo se mu vmáčknout se do té první zatáčky na výhodnější pozici a potom už bylo předjíždění velice složité. 1 bod, to není žádný slavný úvod. To veru nie je žiaden slávny úvod, očakávali sme podstatne viac, veď Roman Matoušek, ako už Václav Svoboda hovoril, je zvyknutý jazdiť na tejto trati v Bradforde, o ktorej mnohí hovoria, že je aj mimoriadne nebezpečná. No a veľa sa hovorilo o tom, že vo predovšetkým motocyklovej federácii FIM vy zatiaľ počúvate interviu s víťazom druhej jazdy, možno Toddom Wilcherom, možno ho počujete, my ho nepočujeme v slúchadlách, takže
nepočujete ho ani vy, takže vám nemôžeme povedať, o čom je reč. Angličania predsadzovali v FIM zásadu, aby sa svetové finále konalo v hlavnom meste poriadajúcej krajiny, a to kvôli službám, ubytovaniu, divákom a tak ďalej a tak ďalej. A sami s tým teraz majú problémy, pretože v chráme nie len futbalu, ale aj ploché dráhy vo Wembley sa už jednoducho nejazdí, je nedostatok peňazí a na každom novom štadióne by rok pred majstrovstvami sveta mali byť kontrolné preteky. Wembley nemá stálu dráhu, no a to by znamenalo, že by sa musela pokladať celkom nová dráha, čo je mimoriadne drahé. Dokonca sa stalo, že Trevor Redmond, predstaviteľ novozélandskej plochej dráhy, povedal: prideľte finále majstrovstiev sveta Novému Zélandu, my máme toľko peňazí, že to zorganizujeme na Wembley. Teda aj preto sa dnes ide v Bradforde a teoreticky sa síce hovorí, že táto dráha, každá dráha je pre každého jazdca rovnaká, ale tento raz to neplatí. To prevýšenie v zákrute dobrých 160 cm je ozaj zvláštne a zvyknutí sú na ňo iba tí, ktorí tu v anglickej lige jazdia. Ostatní samozrejme nie. Toľko teda o dráhe, povedzme si, koho uvidíme v tretej jazde, tretieho československého reprezentanta Zdeňka Tesařa, na ktorého sa teraz pozeráme s červenou pokrývkou hlavy so štartovým číslom 4. Spolu s ním ešte pôjde Richard Knight, reprezentant Veľkej Británie, Per Jonsson zo Švédska a ďalší Švéd Jimmy Nielsen. Na Pera Jonssona sa veľmi dobre pamätáme, veď ešte minulý rok bol továrenským jazdcom Javy, ale ako sa sám vyjadril, ako si to všetko bolo pomalé, práca mechanikov a všetkých zodpovedných ľudí, takže sa rozhodol, že presedlá k motocyklu GM. Čo sa týka motocyklov, je to všetko veľmi jednoduché, pretože len obhajca titulu Hans Nielsen má motocykel Goden, jediný Goden v celom štartovom poli. Potom náš Tesař a Maďar Adorian majú Javy a všetci zostávajúci jazdia na motocykloch GM, teda Taliana Giuseppe Marzotta. No ak to takto bude ďalej pokračovať, ak budú takto neukáznení jazdci a budú si skúšať dráhu pred každou jazdou a jazdiť v protismere, čo je mimochodom podľa pravidiel jednoznačne zakázané, no uvidíme, či predsa len Stuart Pimu alebo aj Rozos sa predsa len nebudú prísnejší na jednotlivých jazdcov, aby sme konečne už tretiu jazdu odštartovali. Sprava budú sa Zdeněk Tesař, Richard Knight, Per Jonsson a Jimmy Nielsen. Najvýhodnejšia štartová pozícia pre nášho Zdenka Tesařa stojí na rovnakom mieste ako jazdu predtým Roman Matoušek. Uvidíme, či na tom bude lepšie, či dokáže získať viac ako ten jeden jediný bodík, ktorý získal Roman Matoušek. To je Per Jonsson zo Švédska. Na ňoho sa čaká. Jimmy Nielsen, spokojne opretý o mantinel, čaká, no ale hádam, už bude všetko pripravené na štart tretej jazdy. My samozrejme držíme palce Zdeňkovi Tesařovi. No nie je to najlepšie, naopak je to najhoršie. A Zdeněk Tesař mal obrovské problémy, aby nenarazil do Richarda Knighta. A na prvej pozícii Jimmy Nielsen, druhý Per Jonsson, tretí Richard Knight a posledný náš Zdeněk Tesař. No takže to sme začali. Zdeněk je známy tým, že je veľkým bojovníkom, ale predsa len to už je strata 20-30 metrov a to by sa muselo niečo stať, aby sa dostal aspoň na tretiu pozíciu. Takže Jimmy Nielsen prvá pozícia, Per Jonsson druhá pozícia, obaja Švédi, tretí Angličan Richard Knight a posledný Zdeněk Tesař. Do posledného kola sa blíži táto štvorica. Pozrite sa, kde stojí rozhodca na plochej dráhe. Presne vie, kade pretekári pôjdu, takže nemá obavy. A Per Jonsson si útočí na prvú pozíciu Jimmyho Nielsena. Podarí sa mu podísť. Áno, Per Jonsson nakoniec víťazí. Tak to bola ukážka fantastického umenia jazdy na plochej dráhe. Víťazí Per Jonsson zo Švédska. Naznačil sprava útok a podišiel svojho krajana Jimmyho Nielsena. Uvidíme to určite ešte v spomalených záberoch. Per Jonsson teda získal 2 body. Na druhej pozícii Jimmy Nielsen 2 body. Tretí skončil Richard Knight z Veľkej Británie 1 bod a Zdeněk Tesař bez bodu. Víťaz teda 3 body, druhý 2, tretí 1 bod a posledný bez bodu.
Pozeráme sa na Pera Johnsona, ktorý takým skvelým spôsobom v tejto jazde zvíťazil. Per Johnson bol 5. vo svetovom finále v 88. roku. Už je to celkové jeho 4. finále. Pozeráme sa na Pera Johnsona. To bude zrejme v spomalených záberoch tá situácia. Pozrite sa, to je tá klopená dráha. Per Johnson teraz využil ako cyklisti pri šprinte. Pozrite sa, presne pri strede tej zátočky zalomil svoj motocykel, naznačil, to je vjazd do posledného kola, vlastne naznačil, akým spôsobom bude prechádzať túto poslednú zákrutu. To je jediné možné miesto, kde motocykel je možné zalomiť. A teraz príde k rozhodujúceho momentu. Per Johnson si podišiel, využil ten sklon trate, pozrite sa, zalomil motocykel a na posledných metrov vnútornou stranou sa mu podarilo dostať cez Jimmyho Nilsena. Takže ak budú takéto súboje vo svetovom finále pokračovať, máme sa na čo tešiť. Pripravená je však už 4. jazda. Tu je Kelvin Tatum, jeden z domácich favoritov. To bude určite tu obrovská atmosféra, prakticky skoro každý z tých 20 000 ľudí, ktorí prišli, tak si kúpili tie sirény a je tu nielen, tak povediať, rachot z motocyklov, ale samozrejme aj z týchto sirén. Tu je Henrik Gustafsson zo Švédska, ktorý má premiéru na majstrovstvách sveta. No a okrem Kelvina Tatuma, Henrika Gustafssona uvidím na Seana Morena a Antonína Kaspera, reprezentanta Československa. Tu je práve Sean Moren, reprezentant Spojených štátov amerických. V 84. bol 8. vo finále, v 85. 5. Odtedy sa do svetového finále nedostal. Antonín Kasper bol v 83. 14. v 86. 14. Áno, rovnako 14. miesta, v 87. celkové 12. No rok predtým, v 82. bol juniorským majstrom Európy. So žltou pokrývkou hlavy je Henrik Gustafsson zo Švédska, s bielou Kelvin Tatum, reprezentant Veľkej Británie. Pozrieme sa, tu prichádza Antonín Kasper s modrou pokrývkou hlavy a celkom vpravo Sean Moren, reprezentant Spojených štátov amerických. Sprava teda Moren, Kasper, Tatum a Gustafsson. Je tu fantastická atmosféra. Brány štadióna otvorili o 15. hodine miestneho času popoludní a okamžite tu bolo tak dobrých 2-3 tisíc ľudí. Jednoducho, ľudia tu v Anglicku majú plochú dráhu radi. Problémy tam má Antonín Kasper, zdvíhal ruku, ale myslím si, že to bude v poriadku s jeho motocyklom GM. Nie je zatiaľ naň zvyknutý, veď roky a roky jazdil s Javou. Gestá sú síce veľmi rázne, ale obrovská nervozita pri prvých štartoch všetkých 16 finalistov. Moren, Kasper, Tatum, Gustafsson. Na prvej pozícii Kevin Tatum, ale teraz sa cez neho dostáva Gustafsson. Gustafsson je prvý, Tatum druhý, Sean Moren tretí a Antonín Kasper štvrtý. Že by sme si museli zvyknúť na tie štvrté miesta našich reprezentantov. No ak by teda Henrik Gustafsson dokázal zostať na prvej pozícii, to by bolo obrovské prekvapenie, ale Kevin Tatum útočí. Všimli ste si určite v tomto zábere, že bol podstatne vyššie, tak o dobre 2 metre pri prejazde tou zákrutou ako vedúci jazdec Henrik Gustafsson zo Švédska. Nováčik svetového finále. Kelvin Tatum podstatne skúsenejší, veď v 86. v Poľsku stál na stupni víťazov na 3. mieste, ale stále Gustafsson pred Tatumom. A myslím si, že už je to jasné. Prvé prekvapenie. Reprezentant Švédska Henrik Gustafsson si pripisuje 3 body. Domáci favorit Kelvin Tatum až na druhej pozícii 2 body. Tretí Sean Moren, Spojené štáty americké a štvrtý, posledný bez bodu, reprezentant Československa Antonín Kasper. Tu sa pozeráte
na Henrika Gustafsona. Na tejto fotografii musím povedať, že má tie vlasy ešte podstatne kratšie ako teraz v skutočnosti. No a tu vidíte Od vnitřku množstvo. Henrik Gustafsson vítěz jedné z vedlený, Hans Nielsen rovněž vítěz. Dále Roman Matoušek a Per Jonsson, který má rovněž na svém kontě 3 body, to znamená, představí se hned 3 neporažení závodníci z úvodu světového šampionátu. A vy sami už dobře tušíte, jak těžká bude role Romana Matouška, který má na rozdíl od svých 3 kolegů do této chvíle pouze jeden jediný bod. Mladík Gustafsson je pochopitelně na koni, vyhrál první jízdu velice překvapivě. Teď by ho mohla čekat nepříjemná sprcha, především od Nielsena a Jonssona. Gustafssona si určitě pamatujete ze světového finále juniorů ve Slaném. Před 2 lety tam skončil 3., potom jezdil i na markétě v družstvech. Tuším byť jako náhradník. Postup do Bradfordu je jeho životní úspěch. Špatný start. Henrik Gustafsson zůstává stát, neboť pástka se zdvihla pouze na levé straně z tohoto pohledu. Znamená to, že 3 zbylí závodníci se vrátí a jízda bude odstartována. Znovu je to první porucha na startovacím zařízení v Anglii. To nebývá příliš časté. No a mám pocit, že světové finále se zatím začíná dosti zdržovat, protože první 4 jízdy trvaly prakticky půl hodiny. Hans Nielsen dokonce odešel od motocyklu. Tady máme tu situaci znovu při pohledu na Gustafssona. Ano, všichni odjeli, Gustafsson zůstal uzavřen na startu. S 5 Roman Matoušek se svým bratrem, mechanikem. Roman je v současné době tedy jedním ze 2 našich závodníků, kteří startují v britské lize, tím druhým je Bohumil Brhel, startující za Kings Lynn, a podle slov Evžena Erbána, trenéra naší reprezentace, se Bohumil velice zlepšil. Jezdí v současné době slibné průměry a tady Hans Nielsen. Co říci k jeho osobě? 8krát mistr světa v družstvech, 4krát ve dvojicích a 3krát v jednotlivcích. No a pokud by dnes zvítězil, a šance je veliká, dostihl by v počtu titulů legendárního Barryho Briggse, který má rovněž 4 tituly. I Barry Briggs se přijel do Bradfordu podívat, stejně jako ti 2 jeho velcí soupeři, Ivan Major a Ole Olsen, byli pochopitelně před závodem velice bouřlivě přivítáni publikem a také s nimi byl udělán krátký rozhovor místním hlasatelem, který vlastně z plochy stadionu tady dobré 2-3 hodiny bavil za pomoci dechové hudby těch téměř 20 000 diváků, kteří opravdu se sešli už od odpoledních hodin. Nervozita je velká a myslím si, že ten vymezený čas do 22 hodin v žádném případě nebude pro přímý přenos stačit. To berte především jako upozornění režiséru Janu Kalinovi, který spolu s dalšími pracovníky jistí tento přenos v Praze na Kavčích horách, takže ti, kteří čekají na, tuším, přenos z divadla, si budou muset vzhledem k ploché dráze počkat až do noci, ale
stojí to za to, protože jsme zatím v historii Československé televize takto přímým přenosem světové finále z Britských ostrovů ještě nevysílali. Takže ještě druhý pokus před námi v té páté jízdě. Gustafsson, Nielsen, Matoušek, Jonsson. Toto je Gustafsson. Matoušek odjel na třetí pozici, teď je ale už čtvrtý, docela jde opět Gustafsson, Nielsen je až třetí. Ale Gustafsson už v tuto chvíli podléhá útoku švédského závodníka Pera Jonssona. Per Jonsson, Gustafsson, Nielsen třetí, Matoušek čtvrtý. Ale Nielsen se nedá, chce zaútočit na druhou pozici mladíčkého Švéda. Teď to připadá jako při starém systému závodu dvojic, kdy jezdili 2 a 2, dva Švédové v čele. Gustafsson si drží vnitřní ovál a dělá dobře. Nájezd do posledního kola. Jonsson, Gustafsson, Nielsen, Matoušek bude čtvrtý, to je jasné, ale sledujeme ještě útok Hanse Nielsena. Ten jeden jediný bod této jízdy by mohl chybět titulu mistra světa. Ale je rozhodnuto Jonsson, Gustafsson, Nielsen, to je obrovské překvapení v páté jízdě. Per Jonsson, a to je veliká šance na titul mistra světa pro tohoto švédského závodníka, to je obrovská naděje. Per Jonsson totiž poráží Hanse Nielsena, a to nejen o bod, ale o 2 body. A to je úvod, který jistě nikdo nečekal. Per Jonsson, Gustafsson, ten bude mít do této chvíle bodu 5, zatímco Jonsson 6. Dánský závodník Nielsen 4 body a Roman Matoušek zůstává na jednom jediném bodu. Takže zatím se nám světové finále po stránce dramatičnosti jedná o účastnících populárního závodu, který se jede 30. září, ale 14 dní předtím, tedy 16. uvidí Pardubice letošní vrchol v Československu, světové finále družstev. To budou 2 přenosy, které vám pochopitelně nabídneme, a ještě vše doplníme 1. října tradičním Tomíčkovým memoriálem v Praze na Markétě, takže se máte v září a 1. říjnový den na co těšit. Ale už je tady 6. jízda od vnitřku. Antonín Kasper, Zdeněk Tesař, Armando Castaña a Todd Wilcher, takže v této jízdě bychom mohli konečně výrazněji bodovat, i když Todd Wilcher vyhrál svou první jízdu. Castaña s Tesařem nebodovali, Antonín Kasper na tom nebyl o nic lépe, to znamená, že 3 závodníci, kteří nastoupili v tuto chvíli na ovál, zatím nebodovali. Australan je tedy papírově jasným favoritem. Armando Castañu, který se připravoval na světové finále i u nás v Pardubicích, tady je Kasper. Armando Castañu by naši porazit mohli. Už se to v minulosti mnohokrát stalo. Antonín Kasper si vybojoval postup v Nordenu, byť jako náhradník, ale jak už bylo řečeno, zraněný Gert Riss nestartuje. Kasper, startující letos v polské a norské lize, se výrazně zlepšil, už byl vlastně v posledních 2 letech odepisován, ale letos dokazuje, že ještě není konec jeho umění. Připravena 6. jízda. Australan, Castaña a naši 2 špatně odstartovali. Kasper je 3. a Tesař 4. takže žádná velká sláva. Včera australský jezdec Todd Wilcher, 2. Armando Castaña, 3. Kasper a Zdeněk Tesař na 4. pozici. To znamená, že v těchto chvílích se začíná smrákat nejenom nad Bradfordem, ale i nad naší účastí ve světovém finále. Armando Castañu jsme porazit v každém případě měli.
Není každá jízda tak dramatická jako ta předchozí pátá. Šestá probíhá celkem klidným způsobem. Australan už si vytvořil značný náskok a pokud neudělá hrubou jezdeckou chybu, vyhraje. Že by ještě Kasper zaútočil na Kastaňu, těžko přetěžko. I když teď se to zdálo na chvíličku, ale ne, Wilcher, Kastaňa, Kasper a Zdeněk Tesař. No, 3 závodníky ve světovém finále nemíváme každý rok. Mysleli jsme si, že to bude lepší, ale po těch 6 jízdách žádný velký optimismus. A italského závodníka toho naši dokáží porazit. Řekněme si, že Todd Wilcher si druhým vítězstvím připisuje tedy celkem 6 bodů. Antonín Kasper první bod, tedy 1, Zdeněk Tesař zůstává bez bodu, no a Armando Castaña ten po pádu. První 2 body, tedy 2 body. Sean Moran a Ronnie Curry, rovnako Američania, teda traja Američania proti Zoltánovi Adorianovi, ktorý stojí celkom vľavo z tohto pohľadu, reprezentant Maďarska, ktorý, už sme hovorili o tom, vyhral v Žarnovici, jazdil vynikajúcim spôsobom, v tomto roku si robil veľké nádeje, no ale doteraz má po prvej jazde jeden jediný bod a to je veľmi málo. Dá sa povedať, že toto je vôbec slabšia jazda, pretože Richard Nard so štartovým číslom 11 má jeden jediný bod, Sean Moran so štartovým číslom 15 takisto, Zoltán Adorian tiež jeden bod a Ronnie Curry zo Spojených štátov amerických štartové číslo 7 nezískal žiaden bod. Takže dvaja po jednom bode a traja, prepáčte, po jednom bode a 1-0. Sprava Knight, Moran, Curry, Adorian. No a štart sa bude musieť opäť opakovať, pretože zostal na ňom vysieť Richard Knight, pretože opäť štartovacie zariadenie nefungovalo, to snad nie je možné. Vidíte odozvu, vlastne počujete vlastne odozvu divákov, to predsa nie je možné, aby toto rozhodca dovolil. Určite to uvidíme z pomalených záberov, to štartovacie zariadenie na pravej strane vyletelo podstatne rýchlejšie a práve preto Richard Knight zostal stáť. Takže Ronnie Curry na prvej pozícii, na druhej Zoltán Adorian a na treťom mieste je Sean Moran zo Spojených štátov amerických. Táto trojica ide do posledného kola, Richard Knight vôbec nejde, no to som zvedavý, ako to dopadne. Červené svetlá sa nerozsvietili, ktoré zastavujú jazdcov, takže zatiaľ je všetko v poriadku, ale nepochybujem o tom, že Richard Knight, reprezentant Veľkej Británie, určite bude protestovať. Takže prvé miesto Ronnie Curry, na druhej pozícii na prvej pozícii Ronnie Curry, druhý Zoltán Adorian a tretí Sean Moran. Takže ako to vyzerá celkové pre týchto jazdcov? Adorian má celkové 3 body. Sean Moran má 2 body. No a Ronnie Curry má 3 body. No to som zvedavý, či teraz anglický režisér zaradí opakované zábery, pretože ľudia sú mimoriadne nespokojní, stále ešte pískajú. Takže uvidíme, či sa nám bude opakovať 7. jazda, alebo budeme pokračovať jazdou 8. Áno, dostávam upozornenie do sluchátok, že uvidíme opakovačku zo štartu o sekundu. Áno, už je to tu. A teraz sa pozerajte. Tam na vzdialenejšej strane obrazovky to štartovacie zariadenie ide podstatne rýchlejšie hore a pochopiteľne, že Richard Knight celkom na vnútornej strane, celkom pri tom zelenom trávniku musel zostať stáť. Pravidlá sú jasné, tak ako sa hovorí, nesmie sa trafiť do pásky, nesmie ju poškodiť, nesmie ju roztrhnúť, lebo by bol z jazdy vylúčený. A už tu nám vidíte, že ľudia, ktorí sú zodpovední za štartovacie zariadenie, vlastne celý ten mechanizmus idú vymieňať za nový. Takže opakujeme to, hádam už 3. alebo 4. raz, že rozhodne do 22. hodiny v žiadnom prípade
sa skončiť svetové finále v anglickom Bradforde nemôže. Ľudia teraz tu na nadšene vykríkli, ja nepočujem miestneho hlásateľa, však uvidím, obral o ten tretí titul, takže zatiaľ celkové len 3-krát získal titul už spomínaný pretekár. Tu nám hovorí Wiltshire, že ťažko je hovoril o tom, že je vo všetkých svetových finále, teda 16 rokov. Ronnie Corey zo Spojených štátov amerických so štartovým číslom 7 pripravuje sa na jazdu a to je jasným dôkazom toho, že 7. jazda, to je určite správne rozhodnutie, 7. jazda bude opakovaná. Takže už teraz je jasné, že neuvidíme len 20 jazd, ale určite 21, pokiaľ nebudú musieť byť rozjazdy, či už o majstra sveta, alebo o umiestnenie na 2. a 3. pozícii. Ronnie Corey prišiel z Južnej Kalifornie zo Spojených štátov amerických, jazdí vo Wolverhamptone a v Bisarne vo Švédsku. V oceánskom finále bol 4. no a potom v interkontinentálnom finále celkové 7. a postúpil sem do svetového finále. Richard Knight jazdí za Kings Lynn, anglickú profesionálnu ligu. V predkole na majstrovstvách sveta bol 2., potom v britskom finále 10., ale stačilo mu to na postup. Potom vo finále Commonwealthu 5., medzioceánskych pretekoch 10. a v interkontinentálnom finále 8. má premiéru vo svetovom finále. Tých nováčikov je tu viacej. Vprava teda ešte raz budú stáť Richard Knight, Sean Moran, Ronnie Corey a Zoltán Adorian. Takže tie body a celkové sumy, ktoré sme vám hovorili, vzhľadom na to, že táto 7. jazda je opakovaná, už neplatia. Najlepšie odstartoval Sean Moran, no ale išiel príliš vonkajšou stranou dráhy, zatiaľ mu to vyšlo, zrýchlenie mal dobre, takže stačilo to na udržanie si prvého miesta. Richard Knight jazdí na 2. pozícii, 3. je Ronnie Corey a na poslednom 4. mieste Zoltán Adorian. A už teraz jasné, že tie prognózy, ktoré boli, tá obrovská vôľa Zoltána Adoriana umiestniť sa na dobrom mieste už neplatia. Sean Moran stále na 1. pozícii pred Richardom Knightom a Ronnie Corrym. Do posledného kola táto jazda zďaleka nie je taká dramatická ako niektoré predtým, pretože jednotliví pretekári majú medzi sebou odstupy a Sean Moran získava prvé 3 body. Sean Moran víťazí, 3 body, na 2. pozícii Richard Knight, ten má 2 body, 3. Ronnie Corey, Spojené štáty americké, 1 bod a Zoltán Adorian bez bodu. Takže Adorian má aj celkové 1 bod, rovnako ako Ronnie Corey. Richard Knight má celkové 3 body a Sean Moran po 1 bode z prvej jazdy a 3 bodoch z druhej jazdy celkové. Štartujem 4 body. 16, rovnako 2 body, teda celá štvorica, tak povediať, dvojbodová. Uvidíme, či táto vyrovnanosť zisku bodov z prvej jazdy sa ukáže aj tu na trati. Ak to bude vyrovnanosť, uvidíme určite podstatne vzrušujúcejší súboj ako v jazde 7. Vprava budú stať Martin Dagard, Veľká Británia, Rick Miller, Spojené štáty americké, Jimmy Nielsen, Švédsko a Kelvin Tatum, Veľká Británia.
najlepšia štartová pozícia. Martin Dugard z Veľkej Británie po vnútornej strane. Určite ste si všimli, že prakticky v priebehu všetkých jazd doteraz výborne odštartovali jazdci, ktorí stoja buď celkom na vnútornej strane, alebo jednu pozíciu po pravej strane, a pri tejto jazde stojí Rick Miller zo Spojených štátov amerických. Rick Miller najlepšie odštartoval celkom vonkajšou stranou dráhy, útočil Kelvin Tatum a je na prvej pozícii. Tak to bolo fantastického Kelvina Tatuma, ktorý neodštartoval najlepšie, bol až tretí, ale teraz je už na prvej pozícii, určite to uvidíme aj v spomalených záberoch. Druhý je Miller, na treťom mieste Martin Dugard a Jimmy. Teraz je tam výmena pozícií na treťom a štvrtom mieste. Na tretej pozícii už teraz, alebo predsa len zostane, takto je obrovský boj medzi Martinom Dugardom a Jimmy Nielsenom. Kelvin Tatum suverene na prvej pozícii pred Rickom Millerom. Posledná zákruta. Kelvin Tatum víťazí a pripisuje si 3 body. Na druhej pozícii Rick Miller, Spojené štáty americké, 2 body. Tretí skončil Jimmy Nielsen zo Švédska, 1 bod. Kasper 1, Sean Moran 4 a Kelvin Tatum 5, takže 2 závodníci mají plný počet bodů a hned za nimi potom Gustafsson a Tatum s 5 body. Ale pojďme se věnovat jízdě 9., ve které uvidíme právě možné kandidáty na titul mistra světa. Od vnitřku se 6 Todd Wilcher, 16 Kelvin Tatum, tady s 1 Hans Nielsen bude stát ve 3. dráze, už se tam blíží. Tady právě 6 Todd Wilcher, no a úplně u bariéry se představí s číslem 11 Richard Knight. Takže Australan, plný počet bodů, Kelvin Tatum 5, Hans Nielsen 4, to znamená 3 špičkoví jezdci na startu 9. jízdy. Sledujeme toho zatím nejúspěšnějšího Australana. No a tady zatím tak trochu zaskočený Hans Nielsen před závodem, pasován na jednoznačného favorita, vždyť je mezi tou 16 startujících jediným mistrem světa. Zejména proto, že s Erikem Gundersenem nikoho na trůn světového plošináře nepustili, no a ti, kteří získávali tituly před jejich érou, ti už nezávodí. Myslím na krátké dráze. Egon Miller samozřejmě jezdí dlouhou a byl ve světovém finále v Herxheimu. Takže tady to máme ještě jednou. Wilcher, Tatum, Nielsen a Knight. A opět se zdá, že tato 9. jízda by měla přinést jeden z těch hezčích soubojů. Mezitím už se naplno rozářily reflektory na stadionu v Bradfordu. Možná si pamatujete na záběry z loňského finále družstev, kdy došlo hned v této první zatáčce k hruzu strašnému pádu, který postihl nejvíce Erika Gundersena, který vlastně od té doby nezávodí, ale tady v Bradfordu dnes je, jeho zdravotní stav se výrazně zlepšil. Už jsme ho vlastně viděli i v přenosu z Göteborgu z ledového finále a dnes je to opět o něco lepší, ale sledujeme 9. jízdu. A do čela jde překvapivě Tatum, Nielsen je druhý, a ne, teď je až třetí, ale teď se dostává před Wilcherem, takže Tatum, Wilcher, ale pozor, Nielsen už je první. Truje s prvním kolem, Nielsen, Wilcher a Tatum klesl z první pozice až na 4., když se ještě dostal mezi něj a Wilchera Richard Knight, takže opět veliké drama. Hans Nielsen vede, Todd Wilcher stále druhý, Richard Knight třetí a Kelvin Tatum, horký favorit. Největší šance domácích diváků je až 4. a to by byla obrovská ztráta a vlastně
Konec nadějím na titul mistra světa. Evžen Erban to ale předvítal, říkal Kelvin Tatum nezajede 5 jízd a tady je důkaz. Takže první Hans Nielsen 3 body, druhý Todd Wiltshire 2, třetí Richard Knight 1 bod a Kelvin Tatum bez bodu a dívá se na motocykl, to znamená asi tam nebylo vše na jeho stroji GM v pořádku. Takže Hans Nielsen si zlepšil sebevědomí a má v tuto chvíli celkem 7 bodů. Richard Jimmy Nielsen jezdí za Swindon, ale také za klub Stockholm United. Ve světovém finále startoval v 86. tady je a v 87. kdy byl 2x4. Jeho sponzorem je firma Tolba, která vyrábí ty známé výfuky na plochodrážní stroje. Letos ve švédském mistrovství byl 4., 2., 5. tomu zajistilo postup do skandinávského finále, kdy skončil na 5. pozici. V britské lize průměr 8 bodů. Znamená to, že je celkově 17. závodníkem podle britské average, no a druhým nejlepším mužem ve Swindonu. No a tady už se podívejme na titulek. Castaña, ten zatím v britské lize nejezdí, ale chystá se smlouva do Readingu. Armando Castaña je totiž v současné době členem italského týmu La Favorita, kde jezdí spolu ve Sprinim, to je ten druhý nejsilnější celek. Tím lepším je zatím v italské lize dvojice Forlanetto Dal Chiele, která vede italské mistrovství, které probíhá právě systémem závodu dvojic. Roman Matoušek v této jízdě by mohl alespoň 2 body získat. A odjel velice zle a je na 4. pozici, když do čela se dostává Sean Moran, Jimmy Nielsen teď útočí na Sean Morana, je druhý při průjezdu a na 3. pozici Armando Castaña. A Roman Žel 4. Popravdě řečeno, takovýto výprask jsme nečekali. V čele stále Sean Moran. Vy, kteří sledujete plochou dráhu, si určitě vzpomínáte závod v 81. ve Slaném, kdy se jelo evropské finále juniorů za deště. Také od 8 hodin v sobotu a Sean Moran zvítězil stejně jako v této jízdě. Je první Nielsen, druhý, třetí Castaña, 4. Matoušek. No, co se dá dělat? Spočtěme body. Sean Moran 3 body, celkově tedy 7. Jimmy Nielsen, body 2. Už skúsený a opäť nám je švédsky reprezentant Per Jonsson. Ten ako posledný prichádza do priestoru štartu. Ktorý bude opäť rozhodujúcou fázou aj tejto 11. jazdy, aj keď sme mali možnosť vidieť predovšetkým v celkové 9. jazde, že Hans Nielsen nám predviedol, že sa tu dá aj predbiehať. Najlepšie odštartoval Rick Miller zo Spojených štátov amerických. Ten je na prvej pozícii, ale druhý je Kasper. V tejto chvíli už tretí, pretože na druhé miesto postúpil Per Jonsson, ale Kasper s ním vynikajúco bojuje. Na poslednej pozícii Zoltán Dorian. Jonsson už získal náskok jasne na Kaspera a útočí na prvú pozíciu Ricka Millera zo Spojených štátov amerických.
Per Jonsson, ak chce získať titul majstra sveta, veľmi a veľmi sa potrebuje dostať na prvú pozíciu a má na to ešte 334 metrov. Presne toľko je dlhá táto dráha v Bradforde. Stále na prvej pozícii Miller, ale Jonsson útočí. Čo robí v poslednej zákrute? Zalamuje svoj motocykel a skúša to zo spodu. Nevyšlo mu to. No takže tu máme ďalšie prekvapenie. Rick Miller, Spojené štáty americké. Per Jonsson to skúšal skutočne s maximálnym nasadením a tak by som povedal s absolútnym rizikom. Vyšiel prakticky až celkom hore na tú dráhu, zalomil svoj motocykel, snažil sa... Ešte raz Gustafsson, Dagard, Tessas, Corey. Je tam Gustafsson alebo Tessas? Tessas! Zdeněk Tessas na prvej pozícii. No tak sme ho kritizovali. Len aby vydržal. Len aby vydržal, pretože nápor na ňo bude určite obrovský. Na prvej pozícii Tessas, druhý Gustafsson. Na treťom mieste Corey a posledný je Martin Dagard. Zdeněk Tesar stále prvý a za nami už stojí Evžen Erban, ktorý nám tu kričí do ucha: Zdeňku, jedieť, myslím si, že už by... Ale nie, bol tam pád, ja sa priznám, že som nevidel, je to celkom pod nami. Áno, je to Henrik Gustafsson spadol, zrazu sa rozsvietili červené svetlá. Ja som sledoval samozrejme očami Zdeňka Tesaža na prvej pozícii, no to je obrovská škoda. Samozrejme škoda pre Henrika Gustafssona. Verme, že sa mu nič nestalo, aby mohol pokračovať. Už som hovoril, mal 5 bodov, bojoval o popredné umiestnenie. Pozrieme sa určite v spomalených záberoch, čo sa stalo. No a je to obrovská škoda pre všetkým pre Zdeňka Tesaža, ale aj pre celú československú plochu dráhu, veď vyhrať jazdu na majstrovstvách sveta, to už niečo znamená. Tu je na prvej pozícii Zdeněk Tesaž, pozrite sa. Obrovská snaha, ale myslím si, že príliš snažil sa akoby zalomiť motocykel Henrik Gustafsson zo Švédska a spadol, jazda bola prerušená, nik mu nič neurobil, predpisy sú jasné. Ten, kto spôsobí prerušenie jazdy, ten je z jazdy vylúčený, to hovoria predpisy. Takže Henrik Gustafsson by v opakovanej jazde nemal pokračovať. Pozeráme sa z iného pohľadu ešte raz. Bielou pokryvkou hlavy na čele Zdeněk Tesaž. No, z tejto pozície, z tohto pohľadu kamery to aj tak vyzeralo, že tam mohlo dojsť stretnutí dvoch motocyklov, ale to je svetelná signalizácia, ktorá hovorí jednoznačne o tom, že posledné 2 minúty bežia, takže Gustafsson podľa toho bude na štarte. A reprezentant Spojených štátov amerických Ronnie Corey bol vylúčený. No takže predsa len aj tie zábery nám to neukázali až tak presné, ale prísne oko rozhodcov a rovnako prísne a odborné oko Evžena Erbana postrehlo, že predsa len na vine bol reprezentant Spojených štátov amerických, takže Henrik Gustafsson je na štarte, sami vidíte, má 5 bodov a môže ešte stále prípadným víťazstvom zasahovať do boja o titul. Gustafsson, Dagard a Zdeněk Tesaž. Verme, že Tesaž rovnako dobre odštartuje ako v tej prvej jazde. Odštartoval vynikajúco a Tesaž je opäť prvý. No to je fantastické. Škoda, že tak neštartoval doteraz. To je obrovská škoda. Tesaž na prvej pozícii, Gustafsson druhý a Dagard z Veľkej Británie na tretej pozícii. Gustafsson sa snažil zaútočiť na Tesaža, ten si veľmi dobre drží vnútornú stranu dráhy. Stále je prvý. Gustafsson sa teraz skúša z hora, zrýchlenia skúša podísť na Zdeňka Tesaža, ale Zdeněk stále odolá aj teraz. Áno, je to výborné, má lepší výjazd do zákruty, rýchlejší výjazd má Zdeněk Tesaž. Je si vedomý toho obrovského tlaku, ktorý naň vyvíja neustále Gustafsson, ale stále ide rozumne, veľmi múdro, hlavou. Ale Gustafsson útočí, videli ste, ako zalomil svoj motocykel a je tam.
A je tam, nedá sa nič robiť. Takže Gustafsson na prvej pozícii na zadnom kolese. Predsa sa mu to len podarilo. Gustafsson teda zvíťazil, získal 3 body. Na druhom mieste Zdeněk Tesař získal 2 body a to sú vôbec jeho prvé 2 body. A Martin Dagard z Veľkej Británie 1 bod, má celkové 3 body. No a víťaz tejto jazdy považovat za překvapení, jak už bylo řečeno, dráhu Bradfordu zná nejlépe z této trojice s jedničkou Hans Nielsen. I přes výpadek ve své druhé jízdě, kdy získal pouze 1 bod, je stále ve hře o titul. Vedle něj 14. Antonín Kasper. Nevrací se do Československa, ale odjíždí odtud do Norska, kde příští sobotu a neděli jsou už závody tamní ligy. Jeho tým bude bojovat o titul mistra Norska. Podle místního času se blíží 22. hodina, tedy podle vašeho času my tady máme o hodinu méně. Znamená to, že závody v Bradfordu už v tuto chvíli trvají rovné 2 hodiny a to ještě čeká závodníky celkem 8 jízd. Antonín Kasper poslední, Nielsen je v tuto chvíli druhý, když do čela se dostal Jimmy Nielsen, takže Jimmy Nielsen, Hans Nielsen, to je souboj o prvenství, zatím je Jimmy úspěšnější, ale Hans teď útočí vnějškem, Švéd ale drží vnitřní ovál poměrně statečně, Ronny Cory třetí, Antonín Kasper čtvrtý. A Cory útočí dokonce na druhý post Hanse Nielsena, nepovedlo se mu, ale dánský plošinář teď se snaží podjet svého švédského jmenovce, nepodařilo se to. Poslední kolo, první Jimmy Nielsen, druhý Hans Nielsen, to by byla prodána další ošklivá ztráta. A Švéd úspěšný a teď ještě Cory zaútočil na Hanse Nielsena, nepovede se, první Jimmy Nielsen, druhý Hans Nielsen, třetí Ronny Cory, čtvrtý Antonín Kasper. Jimmy Nielsen, 3 body. A teď by si kamera měla najít Dána, protože kroutí hlavou, má jednu ruku. Jeho soupeř v této jízdě, Rick Miller ze Spojených států, bude mít horší pozici, startuje až ze 3. dráhy, zatímco Gustafsson ze 2. Ano, tady to máme vše napsáno. Armando Castagna a Richard Knight, tí jsou v tuto chvíli v roli mužů, kteří mohou v této jízdě překvapit. Gustafsson odjíždí až druhý, když do čela jde překvapivě Armando Castagna a Gustafsson je až třetí v této chvíli. Stále na prvním místě Armando Castagna a Gustafsson klesá na 3., 4. pozici s prvním kolem. Castagna první, na druhé pozici je Richard Knight a ti dva, kteří měli psát scénář této jízdy, se propadli, když Gustafsson je 3. a Rick Miller 4. Takže pak něco předpovídejme. Armando Castagna, člen italského týmu La Favorita, zřejmě přesvědčuje zde přítomného manažera klubu Reading, že to nebyla špatná koupě pro další část britské plochodrážní ligy a jede si zřejmě pro své první vítězství v historii světových finále. Diváci jsou zaskočeni. Kdo to čekal? Cíl Armando Castagna vítězí, Richard Knight druhý, až třetí Rick Miller a Gustafsson dokonce 4. Tak ta přílišná tréma, kterou Gustafsson měl a se kterou se netajil,
Před závodem vydržela vlastně 3 série jízd a ve 4. svou životní šanci Jan Zdeněk mladý Tesař a Roman Matoušek vzhľadom na zisk, bodový zisk je jasným favoritom tejto jazdy Kelvin Tatum a navyše má aj najlepšiu pozíciu, štartuje z vnútornej strany dráhy. Mali ste si možnosť aj prečítať bodový stav. Tatum 5, Adorian 1, Tesař 2 a Roman Matoušek 1. Tak Tesařovi tentoraz štart tak nevyšiel suverénne Kelvin Tatum, ale je tam Matoušek s ním. Bojuje tam s ním Matoušek, zatiaľ veľmi srdnato. Tatum odolal a trošku zdá sa mi, že získava. Áno, trošku získava, jedno už takých 3, 4 až 5 metrov náskoku. Na 3. pozícii jazdí Zoltán Adorian a posledný je Zdeněk Tesař, ktorému žiaľ štart už tak dobre ako v tej predchádzajúcej jazde nevyšiel. No a v súčasnosti už Kelvin Tatum jasne na čele, Roman Matoušek mu nestačí. 3. Adorian a 4. Tesař. Posledné kolo. A môžeme povedať, že hádam až vzhľadom na ten moment, keď pri výjazde zo zákruty sa snažil predbehnúť Matoušek. Tatum a to bola najmenej zaujímavá jazda. Takže zvíťazil Kelvin Tatum, pripísal si 3 body. Na druhom mieste končil Roman Matoušek, to sú 2 body, Zoltán Adorian 1 bod, no a Zdeněk Tesař nezískal žiaden bod. Čo to teda znamená? Aj on hľadá to najlepšie miesto, na ktorom mieste by tá zadná pneumatika najlepšie zabrala, aby čo najlepšie odštartoval. Jolson, Witcher, Dagard a Sean Moran. A je tam Per Jonsson. Per Jonsson na prvej pozícii, druhé Witcher, ale už sa cez neho dostáva doslova ako raketa. Sean Moran je na prvej pozícii. Tak to bol neuveriteľný manéver reprezentanta Spojených štátov amerických. To chce srdce, to chce odvahu a dobré nervy. Ale opäť je tam Jonsson a opäť mu to vracia Sean Moran. Tak to je jazda ako hrom. Sean Moran na prvej pozícii a obrovský boj o to vedúce miesto. Stále sa nezdáva Per Jonsson, ale Moran odoláva. Je prvý pred Jonssonom, tretí Wilčár a na poslednom mieste Dagard. Do posledného kola stále Sean Moran, ktorý sa pozrel doľava doprava. No, aby ho to nestálo prvé miesto, pretože podvedome môže jazdec upratriť a pozrite sa na Jonssona, ako útočí. Tesne pred cieľom, už sa mu to nepodarí. Sean Moran na prvej pozícii, druhý Jonsson, tretí Todd Wiltshire a poslední Martin Dagard. Tak to bola jazda. Sean Moran si pripisuje 3 body. Per Jonsson 2, Todd Wiltshire 1 bod a Martin Dagard zostal bez bodu. Takže pozriem sa celkové do zápisu. Veľkou Británií a Prahou je to 1500 kilometrů odtud z Bradfordu do Prahy. Vše je tedy připraveno. 17. jízda Nielsen, Miller, Moran, Tesař. Šlape si buď Nielsen nebo Sean Moran. A jde o titul mistra světa. První ne, Moran vede, Nielsen druhý, takže Sean Moran na první pozici, Hans Nielsen druhý, Zdeněk Tesař je daleko na 4. pozici a nebude asi pokračovat, protože jeho stroj nejede, to znamená, že odstoupí ze závodu, ale my sledujeme průjezd prvním kolem, kdy Sean Moran se ohlížel, kde má Hanse Nielsena, třetí v tuto chvíli Rick Miller ze Spojených států,
a Sean Moran je krůček od titulu mistra světa. Je sice ještě ve hře 10 body Per Jonsson, ale ten by musel ve své další jízdě vyhrát a jela by se dodatková jízda o mistra světa. Pokud to takto dopadne, Sean Moran neskončí hůře než druhý. Poslední kolo, Hans Nielsen se loučí s titulem mistra světa a my víme, že po několika letech se stane mistrem světa jiný muž než Dan. Naposledy v 83. Egon Miller. Bude to Moran nebo Jonsson. Každopádně teď vítězí Sean Moran, druhý Hans Nielsen a třetí Rick Miller. Obrovská radost amerického závodníka, kterému už je 31 let, nebo lépe řečeno, bude mu v listopadu 31 let. Nazbíral do této chvíle 13 bodů a o titul mistra světa ho může připravit pouze Per Jonsson. Tak a Hans Nielsen končí světové finále právě Per Jonsson. Je před svým možným životním úspěchem. No a řekněme si, komu více držet palce. Oba, Sean Moran i Per Jonsson, rádi jezdí do Československa. Per Jonsson dokonce vyhrál zlatou přilbu. Když už nevyhrají československý závodník, ať vyhraje aspoň přítel naší vlasti. Co se dá dělat? A teď už nervozita vrcholí, ku podivu nejvíce nervózním je Armando Castaña, kterému o nic nejde, i když ono se nedá říct, o nic nejde. Jde mu, jak už jsem říkal, před několika málo sekundami o možnost získání sponzora, o možnost upozornit na sebe, jak už jsme vzpomínali, získal angažmá do Readingu a to je pro tohoto italského závodníka velká škola, ale vše je připraveno. Per Jonsson první, Castaña druhý, Dayton třetí a ještě tam útočí dokonce Ronnie Cory, který se dostal na chviličku na třetí pozici, ale už to není pravda, už je Dayton třetí, to znamená průjezd prvním kolem. Per Jonsson vede, Castaña druhý, Dayton třetí, čtvrtý Ronnie Cory. A zdá se, že švédský závodník jede na jistotu. Má dostatečný náskok a Castaña teď blokuje Angličana, který by asi mohl zrychlit, ale přes italského závodníka se nemůže dostat. Chvíli to zkouší vnitřkem, chvíli vnějškem, teď se mu to asi podaří. Ne, ještě ne. Jestli máme v posledním kole. Vidíte tam právě ten souboj o druhé místo, ale už se nic asi nestane. Per Jonsson zvítězí. Druhý dojede Castaña, třetí Calvin Dayton, čtvrtý, potom Ronnie Cory a přátelé, vše je jasné, o titulu mistra světa rozhodne dodatková jízda. Takže nic lepšího jsme si nemohli přát, o titul mistra světa pojedou v dodatkové jízdě tento muž, který vyhrál jízdu 18. švédský profesionální jezdec Per Jonsson, býval jezdec Pražské Javy, nebo snad lépe řečeno Divišovské, tam se plochodrážní speciály. Ale aj Henrik Gustafsson, ktorý si to v tej predchádzajúcej jazde veľmi pokazil. To je Jimmy Nielsen, pravo Zoltán Adorian s červenou pokrývkou hlavy, bielou Henrik Gustafsson. A opäť ten zvyčajný rituál, hľadanie najvýhodnejšej štartovej polohy. Adorian, Nielsen, Gustafsson a Wiltshire. Pozícii aspoň na chvíľu bol Zoltán Adorian, ale už je tam Todd Wiltshire.
Wiltshire z Austrálie na prvej pozícii, druhý stále Zoltán Adorian, tretí Jimmy Nielsen a posledný Henrik Gustafsson. Tak po tej pokazanej predošlej jazde to Gustafssonovi nejde, ani v tejto. Wiltshire na prvej pozícii, Adorian stále druhý. Jimmy Nielsen už na druhej pozícii a Dorian tretí. Todd Wiltshire z Austrálii na prvej pozícii, na druhej Jimmy Nielsen, na tretej myslím si, že tam bol Gustafsson. Áno, bol tam nakoniec Gustafsson a to znamená, že Zoltán Adorian skončil na mieste poslednom a nezískal žiaden bod. Čo to znamená teda celkové v tejto štvorici? Zoltán Adorian, ktorý mal 2 body, nezískal ani jeden, má celkové 2 body, pretože už na to jednoducho šancu nemajú, ale ide o to, aby ukázali, že predsa len jazdiť vedia, aby tak trochu napravili tú poriadne pošramotenú povesť. A predovšetkým Roman Matoušek a Antonín Kasper. Antonín Kasper v 82. juniorský majster Európy, v 83. už bol vo svetovom finále. Bola to obrovská nádej. Zdalo sa, že po Štanclovi by to mohol byť ďalší československý reprezentant, ktorý by mohol jazdiť na špici. A treba povedať, že doteraz vyslovene žiaľ sklamal. Talentu veľa toho nebolo. Teraz však odštartoval Kasper veľmi dobre. Toto bude on? Nie, Martin Dagard je na prvej pozícii, Kasper je druhý, Matoušek tretí a Richard Knight na štvrtej pozícii. Martin Dagard stále prvý, Matoušek teraz sa dostal cez Kaspera, je na druhej pozícii, Kasper tretí, no neviem, či tam zostane dlho, pretože Richard Knight útočí na ňo a je na tretej pozícii už Knight. Takže Kasper štvrtý. Do posledného kola 20. jazdy Martin Dagard na prvej pozícii, druhý Roman Matoušek, tretí Richard Knight a posledný Antonín Kasper. Takto zrejme dostane aj do cieľa, no Martin Dagard si pripisuje 3 body, Matoušek 2 body, Richard Knight 1 bod a Antonín Kasper zostal bez bodu. Tak to znamená, že československý reprezentant Roman Matoušek získal celkové 5 bodov, Antonín Kasper získal len 2 body a to je veľmi, veľmi málo. Richard Knight so štartovým číslom 11, ten má celkové 7 bodov. A je tady hodně příznivců ze Švédska a ti teď čekají na velký úspěch své ploché dráhy. Švédové byli velice zklamáni, že nepostoupili do světového finále družstev, byť se opticky zdálo, že mají silnější tým než Američané. Alespoň by to tady Per Jonsson chtěl vše vynahradit v jednotlivcích. 4 kola, 4 poslední kola dnešního plochodrážního maratonu, který trvá v tuto chvíli přesně 3 hodiny. Tak dlouho se bojuje o letošní titul mistra světa. No a před rokem v Mnichově, to už jsme přenos nevysílali, tam to nebylo zase o tolik kratší. Jak říkal Milan Špinka, světové finále to je vlastně každá jízda jakýmsi samostatným závodem. Tady se to prokázalo na 100%. Ale lépe odstartoval Jonsson, Američany až druhý. A teď útočí s Potkem, doslova dotyk předního kola Moréna se zadním Pera Jonssona, ale švédský se teď ujel svému soupeři alespoň o pár metrů a projíždí prvním kolem na vedoucí pozici. Švédští fanouškové už vstávají ze sedadel tady na hlavní tribuně. Per Jonsson si vytvořil náskok, který by se dal udržet. Průjezd druhým kolem, první Jonsson, druhý Šomorén. A o túto jazdu o titul majstra sveta sa pochopiteľne rozdelíme na polovicu. Zdá sa, že je rozhodnuté. Per Jonsson získal už rozhodujúci náskok.
a je na prvej pozícii do posledného kola. Per Johnson, o ktorom sme vám povedali už doslova do písmena všetko, na prvej pozícii pred Seanom Morenom, ktorý pred pretekmi povedal, ak nevyhrám, skončím s plochou dráhou. Ale aj druhé miesto je fantastickým úspechom tohto Američana. Takže novým majstrom sveta na rok 1990 sa v anglickom Bradforde stal reprezentant Švédska Per Johnson. Druhé miesto patrí Američanovi Seanovi Morenovi a na tretej pozícii skončil Todd Wiltshire z Austrálie. Pozeráme sa na nového majstra sveta Pera Johnsona a týmto pohľadom sa s vami, vážení televízni diváci, lúčime. Ďakujeme vám za to, že ste s nami pri plochej dráhe 3 hodiny vydržali. Blahoželáme Perovi Johnsonovi a z Bradfordu vám želáme dobrý večer.